Dobrá, dámy a pánové, pojďme to dorazit. Pojďme si tady dodělat do té klasy kalkulačka další ty metody sčítání, které už máme, odsčítání, násobení, dělení teď uděláme. A tady si pojďme potom, jo, na tom kalkulátoru zavolat ty další metody sčítání, odsčítání, násobení, dělení, které teď doděláme. Takže pojďme na to. Tady to už nebude prostě nic složitýho. Jako de facto vy můžete udělat úplně jednoduše to, že to takhle vemete. Ale vy to takhle nedělíte, vy to pěkně napište, ať to píšete. Tak, takže sčítání, tady bude odčítání, to taky bude pracovat s těma dvěma čísly, akorát tady to bude vychovávat minus. Násobení, takže tady to bude vychovávat jenom krát. Jo, je to pořád to samý, tady už není moc co řešit, jestli jste pochopili to sčítání, tak tady není o čem. Tak, a tady bude dělení. No a v podstatě to máme. Tak, jdeme na to. No a teďkon v tom indexu, no prostě, zase dám CTRLD, jo, takhle, kde to je fakt pořád to samý. Jo, jak se to jmenovalo? Odčítání, jsme tomu říkali, odčítání, násobení, dělení. Bum. Takže už jsme vlastně naučili, jo, když se podíváte na tu klásu, tak už jsme ji naučili sčítat, odčítat, násobit a dělit. To znamená, klása musí umět sčítat, odčítat, násobit a dělit. To jsme ji naučili. A tohle musíte umět pracovat s těmi dvěmi čísly. First number a second number. To umí, protože to má u sebe tohle toho, že jo, vždycky. First number, second number. OK, super. Takže vlastně to vypadá, že je všechno OK. V tom indexu jsme na tom kalkulátoru všechny ty metody zavolali, odčítání, násobení, dělení, sčítání, takže tím pádem i tohle to máme hotový. Takže všechno máme, zdá se, hotové, je to super. No a teďko se budeme podívat, jestli to fakt funguje. Jo, akorát já se obávám, oni se nám ty čísla, ty výsledky sčítání, odčítání, násobení, dělení vyspíšou za sebe, protože my tam asi nemáme žádný BR, že? Ale to nevadí. Pojďme se prostě podívat, jak to bude efektem fungovat, ještě si to doupravíme, to je úplně v klidu. Takže třeba 5 a 8. Jo, napíše se 13, 5 minus 8 je minus 3, 5 krát 8 je 40 a 5 děleno 8 je 6,25. Tak, já bych tady chtěl, jak my to uděláme. Já to dělám úplně nejjednodušeji, dám to bro tady, jo. Takhle mezi to, ať se nám to vypíše pěkně na řádky. Tak, třeba 5 a zase 8, 13, minus 3, 40, žádná celá 6, 2, 5. Dobrý, tak jo, já myslím, že pro tohleto video by to stačilo, dodělali jsme to a já ještě v následující videu bych chtěl udělat dvě věci. Chtěl bych udělat to, že když mi to tadyhle vypisuje, tak bych u toho chtěl nějaký text, že třeba tohleto je součet, tohleto je rozdíl a tak dále, aby bylo jasný, o čem ty čísla jsou. A potom bych ještě chtěl další věc, a to je to, že bych chtěl tady, když dělíte, tak nesmíte dělit nulou, že jo. No, a to si budeme muset taky, jo, nějak ošetřit. Jo, aby to nevyhazovalo tyhle ty erory. Dobrý, tak jo, ale to necháme do následujícího videa. Dodělejte a znova si jenom prosím vás projděte, co to dělá. Já vím, že jste to dělali v minulém videu a tady je to úplně to samé, ale znova si to projděte. Ať ta hlava si na to navykne. Řekněte si, co děláte tady, že je to ten obecný vzor. Tady ten obecný vzor načítáte, aby ten soubor s ním uměl pracovat. Formulář, kde odesíláte data a tady ta data načtete z formuláře a pošlete to do té klásy. Nic jiného. Takhle chci, abyste odteď uvažovali.